Dneska ještě trošku v košíkářství budeme pokračovat a ukážeme si trošku jinou metodu. Snažila jsem se, aby byla co nejjednodušší, protože je to poměrně titěrná práce, ale uděláme to z velkých kousků. No, nebudu vám vykládat teoreticky to, co si ukážeme raději prakticky. Tak pojďme do. První věc, co je, tak jsme si vyváleli plát. Zase poměrně tenký, ale moc toho se přeháníte, který si dáme na nádobu. A teď ho tam. Teď se ho tam budeme snažit hezky podle té nádoby vytvarovat. Namáčejte si, zvláště pokud máte jako já červenici nebo jinou podobnou hlínu, protože ty hodně sají. Vodu. Tak ať vám to zbytečně moc nepraská. Hezky jsme si ořízli, neřešte to až dole, bude to tak v polovině nebo v tři čtvrtě. Ať se vám to zbytek desky dělá. Udělali jsme si hada, nechali jsme si ho trošku širšího. Já mám tak 7 mm až centimetra. Můžete si udělat menšího, ale bude to větší výplačka. Nebudeme dělat spodek. Spodek necháme takhle. Proto jsme si dělali tu nádobku. Když necháme prostě spodek, necháme takhle. A uděláme si kolem do kolečka vlastně takový hranolky, který tam přilepíme. Můžou být další než ta nádobka, kterou jsme si udělali. Jo. A teď je tam musíme přilepit, takže je dobrý, aby klidně můžete použít šlikr, pokud vnímáte, že to dobře nedrží. Takhle udělat se kolem dokola, plus minus si necháme tu vzdálenost stejnou, jak máme tu tloušťku. Malinko, možná o něco víc, ale ne o moc. Tak dostali jsme se do další fáze. Máme hezky připravený ty základní špalíčky. Hezky jsme si je trošku připlácili, aby nebyly tak vypouklý. A teď budeme dělat vlastně to, že první jakoby mezi nimi. Udělali jsme si další špaličky, trošku tenčí, aby jsme je mohli rozplácnout a trošku povytáhnout. Urovnat. A budeme je dávat mezi takové vždycky končily nejlépe u dalších dvou, kde to můžeme zamáznout nožíkem nebo takhle prstem. Ty špaličky si udržujte neustále vlhký. Já jsem si třeba teď dala do vody. Aby se vám dobře modelovali.
Takhle budete pokračovat dál. Jsem si ten kousek udělala, až vám z toho vznikne takový košík. Tak po té, co jsme dodělali poslední řadu, tak je dobré si to otočit. Mělo by to být plus minus suchý, pokud ne, tak chvilku počkejte. A dodělejte si vršek, zase všechno hezky zahlaďte. A nechejte to chvilku uschnout. Protože jak to bude víc suchý, tak se vám to i lépe bude zahlazovat. Tady ty cancůrky si můžete ukrojit, jak se vám líbí, můžete je tam i nechat.